Říká to? Svítí to. No, teď to nahrává. Jo? Co nám řekneš ke gólu, který jsem nenatočil? Byl dobrý. Krasavec. Obrana! Dobře! Dobře. Pičo, nezapomínejte na tu obranu. Máme. Ne, v žádném případě. On to trefil do tebe. To si nevšiml, no, ale ne, bude. To je jedno, ne. Máš to na kameře, video záznam. Já ti to pak pustím, jo? Já ti to pak pustím, vole, Karle. Užij si to. No, vole. To je pocit, vole. Pojď to mě zaber zpátky, ale pojď, důle. Pičo, dávejte to v té obraně. Ale... Já jsem měl hrát obranu. Jako vedete, tak to zkuste sklidnit. Hej, Peťo, nehni se od něho. Byl faul. Nebyl, vole. Hraj! Však to byl golman byl na míčku, vole. Vole, nestekejte se, ale hrajte. Ty vole. Víš, jak jsem ho tam strčil nohu? Ale vole, nekecejte a hrajte. Tam dal nohu. Jenom se čím má vždycky pravdu. Každý má. Ano. To je zase. Rozeral, no. Tahem, ne? Mám se pravidla. Vtekej. No Karle, že to říkáš. Karle, že to říkáš zrovna ty, Ano, že se nehambíš. Největší nerva. Ale my ho známe, to známe. To je největší nerva, kterého znám. Čas stojí, vole, už asi 3 roky, piča. Už 3 roky stojí, vole. Budeme do večera, staku, frajeris. Já musím si jenom totem, kurva. Rychle. Nesi ho půjčit. Je. Karel. Fauli. Jdu, máme. Do prvního, co trený. Prvního přes tebou, vole. Piča. Piča, pěkně. Vysoká. Piča. Dobře. Piča, ale hrajte, vole. Uhni mi ze záběru, Karle, vole. Točí to vůbec. Ne, bliká to, ano, točí. Luke. Pojď důle, rychle, zaber důle. Luke. Pojďte rychle, ale rychle. Mě tam šel kolenem, vole, na stehno. No ano, to je nepříjemné. To věřím. Kdyby někdo udělal mě takhle s masou. Až ty vole, co jsi stekal. Dobře. Tam ať si dělá, co chce, ale rozestavte se pořádně. Vysoká. Hej, vlastně vysoká Tome, vole. Nad pasem. Seknutí. Jo, no, dobře. Pěkná. No tom to mělo z otočky radši dávat. Smaguři, vole. V klidu, Lubo. Před něho, Tome, před něho. Co jako?
Nic nebylo. Běž dál trochu, ne, starý vole. Záda, Peťo. Dobře. Leti. Pokrývej to před bránou. Záda, Hugo. Ty vole. Měl ho trefit toho bez okejky, vole. Ty vole. Založ rychlý. No. Zrychlíte to ale, pojď. Zaber Mariáne. Pojď. Čau, pojďte někdo mu za tu bránu do toho rohu. Dobře, Peťo. Pěkně, ještě. Tak. Předu, podívej se, máš čas. Dej to zas němu zpátky, tak, Tomovi. V klidu, já sám kupiče. Zkus vystřelit. Čo, na co čekáš, vole? Před kasu. Mariáne, si ubrana. Faul. Dobře, Tome. Ty vole, opatrně. Zkus. Tome. To je ono. Hej, běž ty, Marťas. Nesklidní útok. Suvni, hej! Dobře, Sege. Záda, Peťo. Radši vyhoď, tak, super. Co to je? Záda. Vyhoď. Jo, ale pojďte si pro ten míček. Piča.